pomáháš vytvořit něco, co míří do nějakého možná dalšího stádia lidstva. Určitě budou žít lidi v kontejnerech a budou jako ready player one. A je otázka, jestli to bude stejný počet lidí, jako dneska je na počítačových hrách, anebo a to bude celý lidstvo. Jo? Tak v médiích obecně tak, že převažuje takový ten negativní bias, protože to prostě víc prodává. mě na závěr k tomuhle napadá, přepadne tebe občas nějaká jako trošku deprese, ne deprese, ale skepse z budoucnosti. Mm -hmm. Víš, jako, jako že s někdy s tou vizí, nebo to, kam máš pocit, že to směřuje, nesouhlasíš? A, a když jsme třeba natukli to VRko, víš, tak vlastně Jo, jakože pokud přijmeš, že taková ta vize z toho Ready Player One, že ty lidi budou žít v těch jako kontejnerech a, a připojení do virtuálního světa. A teď samozřejmě podle mě nikdo jako neví, jestli se to stane nebo nestane. Ale myslím si, že občas jako technologové se musí dostávat tady do těch jako dilemat, že vlastně pomáháš vytvořit něco, co míří do nějakého možná dalšího stádia lidstva, hmm. s kterým ty úplně nesouzníš. No, já v tomhle to mám jako poměrně jasný názor uh, od začátku a to je, že čím víc lidí uh, o tom bude vědět a čím víc lidí se do toho zapojí, tak hmm. tím je větší pravděpodobnost, že to dopadne dobře. Protože samozřejmě všechny tyhle ty uh, scénáře, který uh, hmm. uh, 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 Black Mirror uh, prostě uh, tak, uh, jsou, zvědomil, řekněme, hmm. tak jsou nebo zvědomněl, řekněme, tak jsou naprosto reálný a určitě budou žít lidi v kontejnerech a budou jako ready player one a je otázka, jestli to bude stejný počet lidí, jako dneska je závislý na počítačových hrách a, a nebo to bude celý lidstvo. Jo? Tak to je, asi, to je asi rozdíl. A e, jako proto vlastně i ty věci dělám, abych do toho mm, nějakým způsobem vtáhnul i lidi, kteří třeba by se o to zatím nezajímali nebo by se toho báli. A chci jim ukázat, hele, tohle je něco, co tady je. Má to velmi pozitivní jakoby potenciál, má to i jako negativní stránky a je na vás, jak se k tomu postavíte, ale když o tom budete vědět, tak to bude určitě víc informovaný a. a, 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 jakoby, a vědomí rozhodnutí, než když prostě se budete řídit jenom hmm. nějakým hm, titulkem prostě z, z populárního tisku. A bohužel v tom obecným tisku v médiích obecně tak, že převažuje takový ten negativní bias. Hm, to je jako známá, známá pravda, protože to prostě víc prodává, protože to víc eh, chytá toho eh, člověka, a těch pozitivních zpráv prostě ve světě je oproti tomu, co se děje jakoby výrazně méně. Mm. Samozřejmě, pak když nastanou situace jako teď, tak to je naprosto bezprecedentní a uh, musím říct, že pro mě naprosto. Mm, uh, ne, ne, neuvěřitelný, uh, uh, že jsme se do takové situace dostali protože jakoby, myslím ve smyslu toho, že tady přemýšlíme o budoucnosti, o tom, jak zamezit klimatický změně, jaký všechny technologie jako jsme schopni vlastně jako lidstvo vyvinout, co všechno jsme schopni vlastně vyřešit a, do toho jakoby vtrhne takovýhle jako středověký prostě element jak, jako z úplně jiné doby, kdy někde jezdí tanky a prostě střílej do lidí, tak to je, to je tak jako, uh, jako, vzdálená od sebe realita, že, uh, no, že to člověka prostě uh, úplně vytrhne uh, z, toho, z toho, přemýšlení tímhle tím způsobem a, a vůbec uh, mě to samozřejmě taky přivedlo k tomu zamyslet se vůbec nad tím, jestli má smysl takovéhle věci dělat, ale ve finále věřím tomu, že jo, že prostě ano, je potřeba nasměrovat teďka aktivitu úplně jiným směrem třeba v rámci té akutní a urgentní krize, ale zároveň vlastně je potřeba ne ne, úplně nezapomenout a nevyhodit jako všechno to, co jsme dělali doteď, protože uh, bude potřeba prostě tu Ukrajinu znovu uh, vybudovat zpátky, bude potřeba uh, těm lidem vrátit vlastně jakou se naději, nějaký jakoby smysl toho a uh, myslím si, že zase tam uh, naopak uh, všechny tyhle ty i technologie a koncepty můžou hrát prostě velmi důležitou roli, že to nemusíme dělat tím způsobem, jako se to dělalo prostě před 60 lety, když se tady obnovovala Evropa po druhý, to po, válce nebo, nebo, 70, takže ne. 80 už ty. no, takže, to, takže vlastně je to, je to těžký vlastně přemýšlet o, o věcech, který v tuhle chvíli Nevypadají moc relevantní, ale myslím si, že je důležité udržet obě ty roviny.